Můžu ti dát Black Human, který bude mít na sobě diamantový. Slika není moc slyšet. Už je to lepší, alebo ne? Co to píše? Nebo co se... Honzik mi písal na Twitchi, že ma není kdo vie počuť. Každý koukne na tvůj koukat na tvůj profesionální gameplay. Ať mi co nebude těžší. Nebo backside. Aha, no říkám backside. No backside. Ninja. No, ninja, jo, ninja, to je tohleto to. Ty backside. Ale jako je to... Jak mohl být na dárku ještě? To můžeš. Typek upliekol slepicu. Máš Erikovák, ne? No mám. Ten kostiel z toho smouku. Minus 97. Co je, robím ti to ľahké. Kam vidím ten zoom na tu hlavu. Viděl jsi ten posledný kill? Jo. Tam vidím prostě ten zoom na tu hlavu týpkovi. Tam nevím, čo byl za efekt. Kobra takový hodně memečko. Díky, se strašně líbilo. Tam nevím, čo bude za efekt. Takový to... Na TikToku s tomu je taky ve Fortniteu, že prostě chápeš, ne prostě. Asi víš, co myslím. Já jsem rozmýšlel, že stiahnem Fortnite reálně. Jo, máme stále i Valorant. Valorant, ne, ten mám ale asi Valorant bude nová treska. Bram. Že? Hej. Typek si hodí flash sám sebe. Ako v pohode, typek sa flashne sám. Kamo, ten typek, jak sa kam flashol, tak ja by som mu kam dal proste na hlavu I'm gay. Jo, stáhnu si Safír. Ty vole. Jo, chci... Ne, automaticky. Ale můžeš mi časem zakoupit certification na Boris FX. Co stojí? No takhle.
Hele, all products, install, activation key to. No ale čo stojí? Nič sa nestalo. Prečo by sa malo niečo stať? Tady, Sapphire activation key. Žena sa rozhodla, že za 150 ečok ukáže kozy. Fakt? Kde koupím? Však na Twitchi. Tak to je nic. Niekam stejde. Big potržítko Gamerizy je novým By členom. now. Zabanujte ho. Koho? Honziku, zabanuj to prosím. Týpek došiel a začal si robiť zase reklamu. Ďakujem. Do izby, Lego. Tak to neviem, čo bude za klip. Počkej, hele, pojď. Adobe, hele. Je to 40 € měsíčně jenom. Čo tie songy? Ne, ty ten Sapphire. Mám balkón. Co, jenom 40 eček. Čo je to vlastne za program? Tam už dělá takový ty After Effecty. Jakoby. Tak ja mám Adobe After Effects zadarmo. Cože? Kde jsi pokradl? I'm streaming. I'm streaming. Nechci říkat. O kurwa, help me! O. Czekaj. Nice. I'm streaming on Twitch. Tak komu hovoríš? Čo? Tak komu říkáš?